Přátelé, ahoj, já jsem Václav Otruba, sledujete Vencovu zašívárnu. Se mnou je Kamil a to znamená, že se konečně podíváme na tu druhou polovinu Judas Priest. My jsme skončili album Painkiller, vlastně odchodem Roba Halforda. Bavili jsme se i o Fight a tak dál, to teďka už do toho úplně nepatří, ale my začneme prvním albem s ripperem, novým zpěvákem Judas Priest. Tak se do toho pustíme. Rok 1997 a album Jugulator. Tak, když jsem to slyšel poprvé, tak jsem si říkal, že Judas Priest se snaží být tvrdý jako Rob Halford ve Fight. A že jim to tolik nejde. Tak my jsme o tom mluvili už minule, že jo? Že vlastně v podstatě dělali tak říká to samý, co zkusil Rob Halford ve Fight, ale tady to bylo asi daný tou dobou, protože tenkrát vlastně ten industriální metal byl hodně jako v rozkvětu, že jo, a mě to třeba hodně připomíná desky Roba Zombieho nebo White Zombieho, že prostě takový ten zvuk, jo, ale musím teda říct, že v té době, když to vyšlo, tak jsem Judas nesledoval, jo, jako já jsem vnímal, že by dali novou desku, že mají novýho zpěváka, ale já jsem tenkrát se soustředil na Iron Maiden, protože jsem byl pohlcený X-Faktorem a Virtuálem, takže jsem to hodně fakt jel a fandil jsem jim, jo, jako s Blazem, protože se mi to moc líbilo a takže jsem se jakoby přiklonil k těm Iron Maiden. A naposlouchával jsem i alba potom zpětně třeba s Brucem Dickinsonem a tak. A tuhle tu desku jsem zaregistroval až později. Jo. Až vlastně i po té následující. Hmm. A vrátil jsem se k ní zpětně a naposlouchával jsem ji a jako... vlastně já jsem objevil živák Live in London, který vyšel v roce 2003. A tam právě některé písně z toho Jugulatora byly. A díky tomu jsem se vlastně vrátil, nebo dostal k té desce zpátky, k Jugulatoru, protože vlastně mě tenkrát trošku ten zvuk vadil. Jo, když jsem ji vlastně slyšel poprvé, tak jsem si jako tak poslech, slyšel jsem ten zvuk, moc mi to jako nesedělo, tak jsem ji jako odložil. A až právě na tomhle tom koncertě, kdy zahráli ty písně z toho, tak vlastně jsem říkal, co to je za song? To je prostě super, jako jo, to je pecka neskutečná. Myslím, že to bylo to... Burn in Hell? Ne, ta je taky výborná. Bullet Train? Blood něco, a teď už si nespomenu. Bloodstained. Bloodstained, jo. Mm-hmm. To bylo prostě neskutečné, jak to nastoupilo, to... Že prostě, tak jsem si říkal, co to je za song? Jako potom začal pát, tak jsem se vlastně k tomu vrátil. Říkal jsem, jo, ono je to tady. No a začal jsem vlastně ty písně jako procházet a našel jsem si jako cestu k tomu zvuku a přes ten zvuk jsem se do té desky dostal, jo? Protože to, co mi vadilo, byl ten zvuk. Jo? Tak já bych řekl spíš uměl obráceně, že mě se docela už tenkrát, tak já jsem to taky neslyšel v době vydání, myslím si to teda, protože jako ty, já jsem měl radši Iron Maiden, jsem víc sledoval v té době, takže já mám takový pocit, kecal bych, jestli jsem to objevil třeba na konci 90. let nějak prostě zpětně, ale a mně se líbil ten zvuk mi přišel super, protože já jsem inklinoval už v té době spíš třeba k tvrdšímu metalu, takže já jsem si říkal, ten vývoj je super, jo, ale mně přijde, že to album prostě nemá nápady, no, nebo pořád, dodnes jako, si to pořádně myslím. Je to trošku slabší deska, jak říkám, jsou tam ty věci, které oni pak použili na ten živák, tak ty obstojí, jo, ty tam jako v těch, s těma staršíma skladbama, potom vlastně s tím novým zvukem na živo, tak ty hrajou parádně. Jo, i vlastně potom, když jsem zpětně naposlouchával živák z 98. tak ten taky tam jsou zařazeny tyhle ty písně, tak jako mě se paradoxně, když jsem se odpoutal od toho zvuku, tak se mi paradoxně ty písně jako líbily. Jo. Až potom jsem se musel jako přes ten zvuk jako přeposlouchat. Víš, jako že jsem si musel najít oblibu k té desce. I jako na ten zvuk jsem si prostě musel zvyknout. No. Ale v okamžiku, kdy jsem si zvyk, tak jak říkáš, no, jako jsou tam silnější písně, které jako se posunuly potom dál, ale celkově to album jako je takový jako nedotažený, no, že prostě... Mně tam totiž chybí a ono to samozřejmě souvisí s tou hudbou a s tím zvukem. Ta lehkost Judas Priest, no, na mě to působí, že je to moc na sílu. Jo, já třeba, když zrovna slyším Halforda a Fight, tak tam jsem v pohodě. Tam, ono je to tvrdší než Judas, je to modernější na svoji dobu, ale je to pořád takový, jako tu lehkost tam mám. Tohle album je takový zatěžkaný, temný, brutální.
což chápu, zkusili si zase něco nového, šli s tou dobou, jo, ale já bych řekl, že v těch brutálních riffech se jim fakt ztratil možná ten jejich typický nějaký songwriting. Tak je pravda, že třeba to využití toho kytarového dua, o kterým jsme mluvili v tom minulém díle, tak to tam jako chybí, jo, že je to fakt jako, říkám, ta produkce je udělaná v rámci těch trendů na konci 90. let, a vlastně tam se jako moc nenosili. To třeba ty maidni, ty se toho nebáli, že? Jo, no. Ty prostě to tam dvojili, ty to hráli krásně, prostě na tom virtuálu ještě navíc, prostě to jsou fakt jako krásné melodie, prostě, jo, že ty to jeli furt, možná, že ještě víc než za Dickinsona, ale ty Judas prostě se od toho odpoutali, no, jako že to tam trošku chybí a je to dělaný tak, že by to klidně fakt mohla zahrát jedna kytara. Že tam chybí taková ta propracovanost těch dvou kytar, no, ale asi to tak prostě chtěli tenkrát. No. Ona je taky otázka, kam se posunout po Painkilleru, že jo? To prostě... Tak já myslím, že už to byla i dlouhá doba, že už to asi jako neřešili, jak jestli jako navazovat nebo nenavazovat. Tam jde o to, že prostě ty trendy byly takový, doba byla taková, oni udělali takovou desku, která zapadla do toho. Jo, a já bych možná ještě dodal, že ona ta doba byla taková, že úplně nepřála těmhle dinosaurům z tehdejšího hlediska už. Jo, takže... Já to naprosto chápu. Ale třeba moje tehdejší přítelkyně, to musím říct, to fakt byla mladá holka. A já jsem přijel jednou k ní domů a viděl jsem tam jako kazetu a tam bylo napsáno Judas Priest. A říkám, co to tady máš? Ne, protože jsem právě, jak jsi říkal, ty veterán řekl, že jako... že to znám, jako víš, a překvapilo mě, že ona to zná, jako ne. A ona vůbec nevěděla, co to je Judas Priest, že to je nějaká legendární kapela, která má na kontě desku Painkiller nebo cokoliv. Vůbec nic nevěděla a znala jenom tuhle desku. A já jsem se jí ptal, proč to tady máš? A ona řekla, protože se mi to líbilo, tak jsem si to nahrála. Chápeš? Ona k tomu přistoupila úplně jakoby... S čistým štítem. Přesně, ona vůbec nevěděla, kdo to je Judas Priest, jestli tam zpívá nějaký Halford nebo něco. Ale prostě se jí líbila ta muzika, jak ty říkáš, bylo to tenkrát v té době zasazený a prostě třeba ty lidi, ty mladí na to reagovali tímhle způsobem. A protože... jsme zase u toho, já to říkám pořád, jo. Já, prostě pro mě nejtypičtější příklad tomhle je fakt Metallica, kdy opravdu ty starší ti budou tvrdit, že první čtyři alba a dál ne, ale lidi, kteří prostě znímali Metalliku po roce 2000, tak ti klidně řeknou Dead Magnetic jako nejlepší desku. A proč třeba ne? Náš kytarista, zpěvák, který je nejmladší vlastně v Metallice, který byl jen zdravým Honzu, Johnnyho. Teď jsem to prozradil. Tak, tak jo, zdravím. Ten třeba jako taky těžko nachází jako cestu třeba k těm starším písním. A třeba souputníky Megadeth, tak ty třeba vůbec jako nevím. Ale říkal mi to Tomáš Kuchta, jo? Že se spolu bavili, takže jestli Tomáš kecal, nevím, proč to mi říkají mezi sebou. Ale že prostě v tomhle duchu jenom chci ukázat na tom, že opravdu ta mladá generace vnímá ty starý alba úplně jinak než my. Prostě. Je to tak. A druhá věc je celkově, přes co vlastně tu kapelu objevíš. Mně se kolikrát stane, že i třeba starou kapelu objevím přes něco novějšího. A já vlastně tím, jak nejsem spojený s tou minulostí, nějak, že bych tam nějakou nostalgii a podobně, tak ten odstup je hrozně super na tohle. Jo. Já věřím i tomu, že třeba kdo poslouchá poslední desky Deep Purple, tak ti klidně řekne, že jsou nejlepší. Proč by ne, víš? Ale já k tomu právě takhle přistupuji vždycky a jsem strašně šťastný oproti těm lidem, kteří jsou konzervativní a strašně se trápí tím, že vlastně nemůžou poslouchat novou muziku, protože jsou zakonzervovaný v tom starým. A vlastně nepustí k sobě jakoby tu novou hudbu, jo. V tomhle já jsem jako prostě strašně šťastný, že si můžu pustit novou desku Purple a jsem nadšený, jako. A že prostě nejsem jako ten člověk, který sedí v tom křesle a říká se, že to je hrozný, že to už není jako Burn, nebo že to není jako Machine Head, no. No a co jako? A on tam nespívá na tom indie. No, jasně. Ne. Víš, a je vlastně nešťastný, že vlastně už jako nemůže poslouchat novou muziku, tak to vlastně já nejsem. Hele, ale ještě důležitá věc, já jsem zmínil samozřejmě nový zpěvák Ripper. A jak ten se ti líbí? No, mně se líbil. Mně se jako líbil od začátku, jako samozřejmě to kopie Roba Halforda, že jo. A jako já to řeknu, no. Jako mně se třeba líbil v některých pasážích, když zpíval živáky líp než Halford, jako víc. On má teda hlas posazený níž, jo, že některé ty věci jako s ním
zněly, nebo takhle, vlastně vejš, takže on zpíval některé věci jako trošku jinak, ale prostě na život to bylo luxusní. Jo, jako. Ale zase proč by ne? Třeba když si vemeš Painkiller na živo, který ho zpívá on, tak on není tak rozeřvaný, jako víš. Tady jenom je druhá věc a to, že přece jenom tam není to charisma, jak u toho Halforda na tom pódiu. No, to je jasný. No. Jo, to byl vždycky takový problém, který jsem trošku s tím měl. A to je podobný jako třeba Blaze Bailey s tím Dickinsem. A přitom Blaze, když ho dneska vidím solově, tak na mě působí jako velmi charismaticky. Jo. U Blaze tam to bylo trošku jinak, ten jako s Dickinsem si nebyli podobní. Že? No to jako, chci říct, že tady je... Tam jako když zpívali po sobě ty věci, mně se třeba nelíbilo, když Bruce Dickinson zpíval po Baileym vlastně na Rock in Rio, jakoby The Sign of the Cross, myslím, že no, ono to trošku ztratilo ten... To vůbec jo, nefunguje, jako. Ale zase Blaze, když zpíval některý Bruceovo, tak to taky bylo špatný, no. Přesně tak, no, takže ono jako tyhle dva, jako ne, ale Ripper s Halfordem, tak jako tam... No. Opravdu říkám, že v některých pasážích jsem si ho poslech radši teda. No. Tady je strašně zajímavý ten kontrast těch dvou největších heavy metalových legend, jak k tomu přistoupili, k té ztrátě toho frontmana, že jedni si vzali vlastně odlišného a zkusili něco jiného, a ty druhý, ačkoliv zkusili něco jiného, ale tak vzali si vlastně klona, dá se říct, z hlasovýho. Ty šli na jistotu. Otázka, oni to tak chtěli. No. Jo, to je prostě otázka vždycky na ty fanoušky, co vlastně... Je to dobrý, jo. To víš, ne každý má to štěstí jako Deep Purple, že stále vezmeš zpěváky rozdílný a pořád je to geniální. Ano, Black Sabbath, podívej se, jo. To opravdu, to nemá v historii. Tak ten byl to, jak k tomu ta kapela přistupuje, no. Protože jsou taky kapely jako třeba Survival, Foreigner. Prostě to jsou kapely, které hledali vždycky zpěváka, který vlastně, že ten posluchač ani nepozná. A pak jsou kapely, jako třeba Linkin Park, který hledají úplně něco jiného, než bylo, aby vlastně nedocházelo ke srovnávání. A, no, ale zrovna, když zmiňuješ Linkin Park, tak ty udělali podle mě to nejlepší, co udělali. To právě geniální. Tak, prostě jako, úplně. Já jsem tam jako sázel nějaký typy na zpěváky. Můj tip byl Ole Sykes z Bring Me the Horizon. Když jsem si jako říkal, že jako tím, co představuje myšlením a tvorbou, i to, že vlastně miloval Linkin Park, jsem si říkal, jako, ale já jsem k tomu přistupoval úplně přesně jako Judas Priest k Ripperovi. Že prostě tenhle člověk by tam byl jako dobrý, že by to byl vlastně takový ten klon. A nakonec se ukázalo, jak strašně jsem se mýlil, že vlastně by to byla hloupost. A oni to věděli a zvolili tuhle cestu a udělali prostě, jak říkáš ty, nejlepší, co mohli udělat. No. Jo. No, ale výměny frontmenů jsou samozřejmě vždycky složitý. Jsou kapely, které to položí. Jsou kapely, které to nakopne. No, my se dostaneme k dalšímu albu, vlastně k druhému a poslednímu s Ripperem. Rok 2001 a album Demolition. A já ještě než spustím, mě vlastně moc zajímal váš názor, co vy si právě o těchto dvou albech myslíte, protože já bych řekl pravdu, já vlastně nevím, když jsem bavil s fanoušky Judas Priest, jaký mají na tyhle dvě alba názor, protože že bych se někdy setkal s něčím vyloženě radikálním, že to je špatný, hrozný, to si nějak nevybavu, ale stejně tak si nevybavu, že by mi někdo říkal, jako třeba u těch Maidenů, já znám lidi, kteří říkají X Factor milu, možná skoro nejvíc, zase znám lidi, co říkají, že ho nenávidí. Tak jo? Jseš na správném místě, protože já ti to řeknu. No, hele, já si myslím teda, co jsem tak třeba vypozoroval, tak bych možná řekl, že ten Demolition mají lidi ještě trošičku méně rádi, než ten Jugulator, nevím. Jo, já třeba osobně si myslím, že je to lepší deska, protože mi přijde, že se trošku, oni pokračují v té tvrdosti, ale už trošičku jsou cítit ty prvky těch klasických Judas Priest. A tu desku si právě pamatuju dobře, když vyšla. A když to vyšla, mě se to albumu líbilo, krát zase klasicky dlouhý, no, ale neměl jsem s ním úplně problém. Já si myslím, že je to nejlepší deska z těch, co vydali vlastně po Painkiller. Jo, jako do dnešních dnů? Je to prostě bomba od začátku do konce, skvělý melodie, je to konzistentní to album, nejsou tam žádný výkyvy, jo, že všechny ty písně prostě na to album patří a v každý písni něco je. Ať už je to melodie, kytara, prostě energie, cokoliv. Prostě ta deska krásně hraje od začátku do konce. Jo. Jediný její problém je, že vyšla v roce 2001 a že ji naspíval Rip. To je prostě jediný handicap, který prostě ji sráží u skalních fanoušků. Jinak si myslím, že pokud je to přirovnání jako třeba z těch pelíšků. Že? Já jsem si naprosto jistý, že kdybych před vás dal dvě krabičky syrek a od jiných řekl, že je USA, jo. Tak to je prostě ten případ, jo? Protože
právě ten následný živák, o kterým jsem mluvil, ten Life in London, tak když tam potom vlastně jsou tyhle ty písně z toho, z té desky, tak skvěle zapadají do toho konceptu, vyrovnají se těm klasickým písním od Judas Priest a prostě hraje to perfektně. Ten zvuk může možná taky trošku odradit, protože ty kytary mi přijdou, jakože jsou nahrané někde ve sklenici od okurek, jako jo, a je tam hodně prostě cítit ještě pořád ten vliv toho industriálu, že ten zvuk je takovej... Hele, já tady mám Wikipedia, tady dokonce napsaný nu metal, jo? Heavy metal, nu metal. No, ale jako kdyby se to třeba přemíchal, ale já bych to nechtěl vlastně přemíchal. Asi já už jsem si na to zvyk, jako mě už to vlastně takhle vyhovuje, já jsem spokojený. To jedině udělat úlitbu prostě nějakým těm jako radikálním, skalní to nejsou, radikální fanoušci. Skalní fanoušek je právě ten, který dokáže spoustu věcí jako pochopit a odpustit. Spíš konzervativní, radikální, jo. Konzervativní fanoušci. Tak kvůli ním, jako aby to ještě zkusili, ale naopak, my, co jsme na druhém břehu, my to vlastně nepotřebujeme, aby nás následovali. My už víme, my jsme smíření, my jsme pochopili. No, takže... ale musíš ale uznat možná jednu věc, že ta deska je fakt dlouhá, nemyslíš? Já myslím, že ne. Já myslím, že ne, Metal Messiah, že tam je prostě, že to končí přesně tam, kde má, a navíc je to jako vyvrcholení fakt super písní, jo, kde ten refrén je prostě úplně neskutečný. To je námrt prostě na konci, jak to tam krásně šlape a říkáš si, jako ta píseň je fakt parádní a říkám, mě tam jako nic nepřebývá. Jako, jo, že já jsem se na to zvyk, na tu desku, naučil jsem se jí poslouchat od A až do Z, takže to mám třeba jako Painkiller, že mi tam nic jako nepřebývá, víš, že, to, že se těším na tu poslední píseň, na všechny ty věci, které tam jsou. No, já jsem docela rád, že to říkáš, protože já jsem vždycky ten dojem, že to špatný album měl. Že to není špatný album, měl. Víš, jako jsem si říkal, že to v pohodě. Já to chápu, není tam Rob Halford, je to pořád takový temnější album, jo. Jako mě tady fakt Halford vůbec nechybí, jo. Ani jeho skladatelský vliv, jako protože, nevím, jako vůbec nemám pocit, že bych, já jsem nikdy jako netrpěl takovýma těma předsudkama, že když tam není ten, že to není ono, jo. Jako, a to u všech kapel, jo. A tady opravdu, nechybí mi tam a nedokážu si představit, jestli by to znělo tak, jak to zní, kdyby tam prostě Halford byl. Jo? Jako desky s Halfordem jsou taky super, ty potom následující. Ale prostě nechybí mi tam. Jako já jsem spokojený takhle, jak to je, od začátku do konce. Jo? A prostě když tam pak slyšíš tu One and One, která je i na živáku, to prostě to je neskutečný. To je jako takováhle píseň, to... Jo, tam jde spíš o to, že si myslím, že opravdu mezi spousty posluchači jsou ty předsudky, které jsou strašně jako zakódované a spousta lidí se jich neumí zbavit. Prostě. Víš, jako že obecně třeba ty diskografie, to máš s těma Sabbathama, Deep Purple a tak dále. No, ale ona taky je možná kontext doby, protože tohle už je rok 2001, kdy už přece jenom se ten klasický heavy metal vracel, byl celkem na výsluní a ty Judas pořád ještě přišli s moderně znějící nahrávkou, že to možná právě pro ty konzervativnější fanoušky úplně nebylo. No, takže za tebe, dal bys tou palec nahoru, teda předpokládám. Rozhodně, jako pro mě, mrzí mě, že ho nemám na CD ani na LP, a to snad ani nevyšlo možná na LP. No, možná jsem ho neviděl někdo. Ale na CD určitě vyšlo, kdyby někdo z vás se ho chtěl zbavit, patříte k těm, kterým doma překáží, tak já ho koupím, do 5 kila ho koupím. To je businessman. Chybí mi, no, nemám ho diskografii. No. Což ostatně, když vidím nabídky diskografie, tak oni tyhle ty dvě desky fakt nejsou v nějaký redice. No. Nejsou ani na Spotify. Já mám pocit, že nejsou, víš, ani na Spotify. Prostě to je zajímavý, no. To já ještě zaplať pámu, že jsem si to tenkrát pořídil, aspoň někde jsem to stahnul, ale že to mám někde prostě v nějakém archivu. Ty, ale já jsem si úplně vzpomněl, já jsem vždycky chodil do prodejny a čuměl jsem na obal Jugulator. Je to vždycky tak fascinující. Já nevím, proč to obal je vlastně hrozný, jak je to rozkoskovaný, ty pixely, jo? Ale když jsem na to koukal, CDčko stálo 600x, 600 za CDčko. Já budu muset projít ty bazary a doplnit to, ale tyhle dvě desky bych prostě chtěl s tím ripem. No, ale já se obávám, že oni snad ani v nějaký reedici nebudou, protože oni tohle to úplně ignorujou, tohle období. Hele, Sabati s Martinem taky nakonec vyšli. No hele. Vidíte, Kamila, jak je smutný, zamáčkněte mu slzu a pošlete mu někdo Demolition. No, každopádně u Judas se samozřejmě děly věci, které jsou známé.
přišel comeback s Roy Halfordem. Tady se ještě je třeba zmínit, že on už tomu všechno nasvědčovalo, protože Halford naskočil na tu judasovskou vlnu solově a řekl bych, že byl víc Judas Priest než samotný Judas Priest. Minimálně na té první jako solovce. Mě tam prostě chybí ten skladatelský příspěvek právě jak Tipna, tak Downinga. Hmm. Protože samotný Halford jako... je to nuda, mě to nebaví. Ale... No, prostě je to jenom ten hlas, ale jako prostě obě ty desky, který on natočil, tak mě prostě nebaví, já je nedoposlouchám. Něco mi tam chybí prostě. Víš, takovej ten něco to know-how, co ty Judas prostě jo, já tomu rozumím. A když vyšlo Resurrection, tak pro mě to byla trapalba, mě se to líbilo tenkrát hodně. Ale nejzásadnější věc pro mě nejsou ani ty řadovky, ale tenkrát vyšel ten živák. No jo, no. Tak a ten živák, ten ukázal, že ty Judas fakt měli sílu. A úplně, já myslím, že to fakt všechno tomu, kor, když oni viděli, jak to funguje u Judas Priest, že jo. Teda Judas Priest a Iron Maiden. Přece ale no. Tak jako, tam bylo jasný, že ty fláky, ať je hrál Halford se svojí kapelou, nebo právě Judas s Ripperem, tak fungovaly perfektně u obou kapel. Jako jo. A sám Ripper jako říkal, že stejně věděl, že k tomu jednou dojde. Mm. A on si to vlastně i přál, protože on říkal, že je největší fanoušek Judas Priest a že by si přál, aby se Rob Halford vrátil. Takže... Já vím, no říkat to můžeš, ale když už tam jsi v té kapele za tím mikrofonem... Já bych mu to věřil. Jako hele, takhle, já musím říct, Ripper je pro mě sympaťák. Jo? Mě ten člověk, mně se líbí a prostě zpívá skvěle dodnes. Myslím si, že tu kariéru má takovou trošku rozbitou, jak zpívá taky všude možně. Spíval všude možně, že se někde už neuchytil. On se ke všemu propůjčil. No, jako. Je to ten samý případ jako ten zpěvák z Rainbow, který tam byl teďka naposled, Romero. Který... A jak vyšuměl, viď, po 10 letech. A najednou máš, já už vlastně nevím, kde on zpívá. Jo? A on stejně jak ten Ripper zpívá se všema možnýma legendama, ale vlastně nic jako... Co by, jo, když se řekne Ripper, tak každému skočí Judas Priest, přitom tu diskografii má bohatou. A to je ten Ronnie Romero, Rainbow, ale vlastně kde zpíval dál? A zpíval s legendama, jo. Je to trošku škoda. Myslím si, musím teda říct, že teďka, když jsou ty konkurenční Judas Priest s Ripperem, tak si říkám, že to trošku jaký zarostí učinění, že přece jenom... To jo, ale tam prostě zase, jako je to fakt, oni to jako nejraději slyší, že se jako mluví o tom, že to, jak byl třeba Uriah Heep, tý pár pro chudý, tak tohle to, že jsou Judas Priest jako pro chudý a je to prostě, je to bída už od té produkce, jo, jako ty desky nehrajou dobře, víš, jako je to prostě, říkáš si, že to není hodný prostě toho jména, jako já si myslím, že oni oba dva, jak Downing, tak Ripper by si zasloužili prostě, jo, jako... Já se přiznám, já ty desky totiž nemám na ET, ale zase znám fanoušky, který mi tvrdí, že to je lepší než Judas Priest, nevím, jo? Nevím, mě tam prostě něco chybí, no. Jako je to takový, jako kdyby to byly B-čkový písně, prostě Judas Priest. Chápu, jako, jak to myslíš. Tam najdeš jednu, dvě, jako, které třeba tě trošku zaujmou, ale když to posloucháš celý, tak jako... Víš, je to taková deska, jako mám, nemám, nic se nestane. Prostě. Mě to trošku působí pořád jako takový, hele, jsem tady, pořád tu mám stát takovýhle song, jak už nevím to zpátky, že je Judas. To nevím, jak to tam mají, ale jako... No, takhle, je zvláštní, že do těch Judas se nevrátil, jo? Pořád, jako pro mě to tak... A tak oni jako nechtějí, že jo, oni nechtějí zpátky. No. Já, ty jako... On by chtěl už, jako, že jo. Z hlediska marketingu, ale oni to nepotřebují na druhou stranu. Já je nepotřebuju, to je ten status těch legend, protože ten status legend už je takový, že už můžou dělat, co chtějí, dojet si toho oni pohodu. To fakt jako, nehledě na to, že jak k tomu se dostaneme, že prostě ten kytarový tandem jako je naprosto vyhovující v tuhle chvíli, jako ten novej. Jo. Ono, když už jsme u toho, vem si to, kdyby teď oznámili do Deep Purple, se vrací Richie Blackmore. Ano, psalo by se o tom, ale... Už je taky pozdě. Já jsem ho viděl hrát, myslím, že v roce 2016, když tady byl s Rainbow, nebo jak to bylo v pražské O2 aréně. A byl jsem z toho hodně smutný, protože ono 20 let, když hraješ na akustiku a pak si vezmeš elektriku, tak to prostě vůbec nepřipomínalo tu jeho hru, jako víš, z těch let, kdy byl v Deep Purple. Takže byl jsem z toho hodně zklamaný, protože ty písničky Rainbow zněly jak nějaký poloakustický... táboráček, jako víš, že to prostě nebylo zahraný dobře, no. Já tam byl taky a jelikož jsem velký fanoušek Rainbow, tak je to pro mě dodnes jedno z největších koncertních zklamání, co jsem kdy zažil.
tady jsem čekal asi až moc. Ani žádná letka, že obrazovka, nic, takže já jsem byl vzadu někde nahoře, tak jsem ho pořádně ani neviděl, jak vidlo človíčka dole, který ještě furt někam odbíhal, jakože, a v podstatě se tvářil, jakože ho to nebaví. Jo, prostě nebyl jsem z toho. No, hele, řekněme, jestliže se tady bavíme o nějakých comebackích, tak comeback Rainbow se asi úplně jako nepovedl. Ale to už jsme někde úplně jinde. My se dostaneme právě ke comebacku, který se vlastně povedl. Ačkoliv ne každý s tím může souhlasit, co se týká desky, která přijde právě teď. Rok 2005 a album Angel of Retribution. A comebacková deska s Robem Halfordem, deska, na kterou se hodně upínal zrak. Ale deska, u kterých mám pocit, že vlastně byla přijatá tak trošičku rozpačitě. Já z ní nemám vůbec ten pocit, že byla přijatá jako třeba Brave New World od Iron Maiden. A bylo to takový jako dobrý. Máme tady Juda zpátky s Robem, ale jako čekali jsme možná Painkiller číslo 2. Já teda se přiznám, že já jsem s tou deskou vůbec problém neměl a mně se ta deska dodnes líbí. A já vím, že možná někdo pozvedne obočí, mně se ta deska možná líbí dodnes nejvíc z těch comebackových alb. Já s ní problém nemám, mně přijde skvělá. Co ty? Já si vlastně ani nepamatuju, jak na ní tenkrát lidi reagovali. Já jako jsem dost odpoutaný od víceméně jakoby názoru jiných, nebo já si do toho jakoby nenechám kecat. Ne, že bych se jako o to nezajímal, to jako i z hlediska svojí práce, jako si přečtu třeba nějaký recenze, nějaký diskuze nebo tak, ale že bych se jako nechal ovlivňovat, nebo že bych přímo jako se přidával k nějakým masám, nebo tohle to ne. A vlastně musím říct, že ani jsem nevnímal, jak tuhle tu desku přijali jiní, nebo jak si vedla. Za mě, přesně jak ty říkáš, jako přišla, ano, je tady Rob Halford, jsou tady Judas Priest, je to deska nějaká, ze který já jsem si našel pár jako kusů svých oblíbených, ale jako třeba mě tam mrzí, ono je to jako ve spojitosti s tím Nostradámem, jo, jako on je to vlastně takový, dá se říct, Nostradámus bez těch takových těch vložek, které jsou tam daný na té desce. Ona i ta dílka a vlastně i ten konec toho alba, vlastně to už je vlastně Nostradámus víceméně, jo, protože tam ten konec vlastně od Angela přes ty písně vlastně i přes Loch Ness už jsou takový jako dost, už je takový natahovaný a jako v podstatě, jak to na začátku jede, tak od půlky desky potom je to takový už dost, že a se to jako těžko doposlouchává, víš, jako, že a i ten nápad chybí. Jako, jo, že já si nespomínám na nějaký třeba dobový recenze, popravdě, ale prostě mám to sobě zakodovaný, že to album, slýchával jsem na něj spíš jako třeba kritiku. Já si, hele, když o tom mluvíme, já si pamatuju, že mi říkali lidi, hele, Loch Ness je strašný song, ten závěrečný. Mně přijde skvělý, já mám rád jaký monumentální, ale uznávám 13 minut, že je možná dlouhý na to. Jo, Angel, že je takový jako cajdáček, nehodný Judas Priest a podobně. Tohle všude v tom mozku, a možná se pletu, zase napište, jak vy si pamatujete dobové názory na tohle album, ale zkrátka neměl jsem z toho úplně takový pocit, že by to bylo přijatý tak nadšeně, jak bych třeba u těch Judas Priest čekal. No, ono vlastně je tam vlastně pár dobrých písní a jak říkám, když se potom dostaneme k Nostradámovi, tak pokud by se mezi ně vložily ty intra a takový ty předěly, tak je to v podstatě téměř shodná deska, jo? Jakože co se týká vnímání lidí, jo? Že vlastně ty písně do té poloviny toho alba nějakým způsobem jako fungují, ale od té druhé půlky to album se dostane v podstatě skoro až do nějaký art metalové podoby. Jako jo. Ono totiž, jak je to produkčně udělaný za sebou ty songy, tak ten úvod je... No je, to je nástup jak bejk. Ten nástup si přesně říkáš, tak jo, možná ten Painkiller se tady dotýká toho. No to bych jako... No myslím, co se týká jako nějakého nasazení a tak. Samozřejmě tady není song jako Painkiller. Není, tady není žádnej vlastně v podstatě song. A to Judas Rising je dobrý song. To se mi moc nelíbí. Fakt. Mně se líbí Revolution, to je super píseň a hned po ní Wrong Fighting War, tak to jsou prostě songy dva, který za sebou jako já miluju. Kdybych vyndal z této desky a dal je ještě na třeba Demolition a byl bych spokojený. Hele, takhle, já bych z dnešního hlediska řekl, že to je deska, která vlastně vrátila na scénu ty Judas s Halfordem, ale řekl bych, že ten
pořádnej takový ten comeback, kdy mi přišlo, že jsou lidi fakt nadšený z toho, že ty Judas jsou zpátky, teprve přišel studiově, já nemluvím o koncertech, jo. Ale ještě nepřišel teda s další deskou. Tam jde o to, že následně na to se jelo světový turné, že jo, a to všechno spláchlo, jako jo. To vůbec nikdo neřešil nějakou desku. V podstatě ta deska to byl jenom takový marketingový tah k tomu, aby mohli vyjet na turné, a tam se pak děly věci, že jo. Jako... A ta deska je taky dobrá, marketingový tah. No ne, tak jako v tom smyslu, že jim to nějak moc nevadilo, že prostě jo, jako se, jo, jo. Že se až tak jako, ono je to samozřejmě těžký překonávat jako alba, i když si vemeš třeba Iron Maiden, že jo, v těch pozdějších letech, tak Brave New World ještě možná jako s Dance with Dead, ale pak už je to hotovo. Jako kdo zná ty další desky, jo, to znají fakt už jenom opravdu velký fanoušci Iron Maiden. A takový ty, právě třeba i ty konzervativní fanoušci, ty to odzývali, že jo? Ty jim začali vyčítat ty dlouhý prostě písně. Ale jo? Zase jsme u toho věku, protože já musím říct z komentářů u videa, co jsem točil Iron Maiden, že hodně lidí, kteří mají rádi ty novodobý desky. A no jsou to ty mladší, co se objevili. Chvála Bohu za ně, jako. No, co třeba objevili od Brave New World, jo. Jsou normálně lidi, kteří píšou, že nejvíc milují třeba Book of Souls, což je deska, kterou já osobně považuji. To je výborná. A já ji mám za nejslabší, jo. Tady vidíte, jak je to nádherný, ta hudba, že prostě každý to cítí úplně jinak. To je, jo, prostě krása, zvuk, jako všechno. A to jako, no to je jedno, ale... No, zase všichni milují Brave New World. A jak už jsem několikrát řekl, já jsem si nikdy úplně tu cestu Brave New World nenašel. Takže jak říkám, je to prostě, je to krásný. Kdyby to jim má nuda, kdyby jsme se všichni shodli na všem, že to je tak a tak, že jo. Jo, takže třeba za mě Angel je pohodová deska, Judas Priest, pouštím si poměrně... Já si ji pouštím nejčastěji z těch novodobých. Takhle, já říkám, že jí mám možná nejradši, ale já bych řekl, že úplně nejlepší album, co udělali pro mě osobně, je to, co přijde teď. Akorát bohužel je až moc rozmáchlý a moc je tam různých, já nechci být ošklivý, ale vaty a tak. No a my se k tomu teďka dostaneme. Rok 2008 a album Nostradamus. Tohle je album docela odvážný, protože to dvojalbum a to dvojalbum je vlastně takový dneska už něco, co úplně postrádá trošku smysl to slovo v tom, že ty dvojalba už jsou dneska normální, protože dvojalbum už je i 55-minutový album kolikrát na tom vinilu. Ale tohle to je zkrátka dvoj CDčko, to znamená, že už je to fakt dlouhá nahrávka. Je to koncepční nahrávka, je cítit, že ty Judas chtěli mít něco s uměleckým přesahem, možná chtěli dát najevo, že nebudou furt do nekonečna točit. Oni to chtěli udělat už dlouho, oni to v hlavě nosili dlouho, tenhle ten projekt, jakoby tuhle desku. A prostě přišel na to čas, no, tak a to udělal. No. Přišel čas a já jsem si šel poprvé, jak mě se to líbilo hned. Vlastně, no, já tu desku dodnes mám rád, ale vracím se k ní málo, protože já nemám tu náladu to poslouchat celý a já jsem takový, že já chci poslouchat ty alba celý. Samozřejmě, když jde o dvoj CDčko, tak si buď vybereš první nebo druhý, málo když si pustíš obě dvě CDčka za sebou, že jo? Jo, ale u tohle alba mám prostě dneska už takový pocit, že ta produkce tam ty nůžky fakt vzít mohla a trošku to pokrátit a ona by z toho vylezla skvělá deska. Já jsem za tohle album strašně rád, protože si poslechnu rád Judas Priest jinak, než jak jsem zvyklý na všech různých albech. Nechtěl bych stejnou desku, jako byla předchozí nebo ty následující. Jsem za ní rád a kvituju to, že našli odvahu takovouhle desku udělat a natočit. A musím říct, že je geniální, ale za mě ve smyslu tom, že mi se prostě nejvíc líbí ty předěly. Fakt? Mně se líbí prostě ty Judas tak, jak je neznám, právě třeba jak nastoupí to intro, pak třeba Awaken, jako to je vlastně nosná melodie celého alba, která se proplétá právě těmahle mezihrama, těma mezičlánkama, mezi těma obyčejnýma písněma v podstatě, protože když si vemu, jako tam je výborná Profesi, se kterou to začíná, jo, super. Ale později potom už tyhle ty rychlé písně, asi pravděpodobně, jak už jsem na ně zvyklý, jak je znám z těch předchozích alb, to už by to musela být sakra prda, aby mě oslovila. Ale zachraňují to právě tyhle ty předěly, ty krátké dvouminutové písně, ty takový ty akustický, instrumentální. To je prostě něco tak úžasného, co tě vrací vlastně jakoby do děje, do nálady, že si tu desku chceš poslechnout. Takže vlastně pokud by tam tyhle ty pasáže nebyly, tak bych
asi pravděpodobně jako tu desku neměl tak rád, jako jí mám rád takhle, v tomhle smyslu. Proto jsem říkal, že třeba na tom Angel of Retribution, kdyby byly tyhle ty pasáže mezi, tak je to vlastně stejná deska. Protože ty písně sami o sobě jako nejsou úplně jako nejlepší, ale zase by pak nemohlo vzniknout tahle album. Ale jenom říkám, že právě ta atmosféra, to, co Judas Priest udělali, to, co vymysleli, to, jak to interpretujou a jak je to vlastně zasazen do toho alba, tak to povyšuje všechny ty písně, které na té desce jsou prostě o level vejš. Jo, protože já jsem si dokonce udělal i takovej svůj jako mix, kdy jsem si všechny tyhle ty předěly dal na jednu stranu a ty písně na druhou stranu. A poslouchal jsem to třeba, jako když se poslouchají desky Pink Floydů, třeba když vyšla ta vlastně poslední album, nebo ono to není vlastně poslední album Převozník, že to jako je, jsou to jenom takový ty zvuky, to, co nebylo jako použitý. A když na to má člověk náladu, tak je to opravdu krásný. A u těch Pink Floydů je fantastický to, že ti to tam nic neruší. Že vlastně je to všechno v těchto polohách udělaný. A tady právě u Judas Priest na tom Nostradamu je to udělaný fakt dobře, že je tam vždycky ten předěl, který tě naladí, udrží tě jakoby v tom duchu té desky a pak přichází prostě nářez, jako nebo nějaká píseň. Jo? No, ty vlastně říkáš něco, a co jsem chtěl zmínit, já to již znám lidi, kteří mi říkají, ta deska nás nebaví, protože se Judas Priest snaží být progovou kapelou, ale já si vůbec nemyslím, že to je progový album. Ono, ty písničky, když už je to normální písnička, tak jsou to typický Judas Priest. Jako kdyby zase naopak se vyházely tady ty předěly před těma písněma, které jsou na obalu označený menším písmem, tak vlastně je to normálně standardní deska. Akorát by byla hodně slabá, protože ty písně sami o sobě, jak říkám, kromě teda úvodní profesie, je to takový, jakože nic moc jako ve finále. No, ona je to totiž přesně, to je deska, ze které kdyby si ty songy vytahal, tak oni nebudou moc fungovat, ale jakoby v konceptu toho alba, celý to album přijde v pohodě, prostě jako jo. A je to rozhodně jedna z těch zajímavějších nahrávek v diskografii. Jako za mě je to nejlepší jako metalová opera, kam se hrabe Tobias Sammet. Jako. Protože tohle to je, jako to prostě má atmosféru, vlastně ten začátek, když se necháš pohltit, protože ten úvod, intro, profesí a pak hned Awakening, a tak když se necháš jakoby do toho pohltit, a tak už tě to potom nepustí. Jo. A to si myslím, že udělali fakt jako skvěle, že ten úvod je fakt grandiozní a že když jako fakt máš náladu si poslechnout Judas Priest v tomhle duchu, v té melancholické náladě, prostě to převyprávění, že nechceš žádný rozeřvaný prostě písně s Halfordem a prostě něco na sílu. A jo, je to, já na to mám jako poměrně dost často chuť, protože ty Judas Priest, oni jak mají tu diskografii v tomhle duchu jakoby hodně podobnou, tak najednou, když tam něco takového vyčnívá, si chceš poslechnout od Judas Priest jakoby tenhle ten styl hudby. Protože když to udělá někdo jiný, jako třeba říkám Tobias nebo kdokoliv, tak prostě tady to jsou mistři svého oboru. Jako jo. A jako ta deska je fakt jako tomhle tom jako výborná, jak říkám. Když za mě absolutní vrchol celého toho alba je prostě ta minutová Awakening, jako třetí píseň. To je prostě něco neskutečného, jak ta atmosféra, ta melodie, jak nejdřív je to zahraje na tu kytaru, pak tom Rob zaspívá do toho, že jo, tu melodii. Jak úplně, to si normálně přeju, aby ta melodie, ona se tam pak ještě objevuje, že jo, ještě na druhém CDčku potom ke konci se tam znova jakoby prolíná, že si tam ale musíš domýšlet, protože ona zase je tam jenom v náznacích, že je tam vlastně už tam není tak čitelná, je tam jenom jako v nějakých jako doprovodech, ale leze ti tam do toho ucha, ty si tam úplně přeješ slyšet, jako jo. To je prostě nosný motiv celého alba, na tom je to postavené, je to prostě perfektní, jako v tomhle duchu, no. Jako, už jsem se natchnul dost, kašlím. No, přátelé, vidíte to, takhle vypadá pravá láska k hudbě, to je nádherný. Já už jsem se trošku nechal unést. Hele, ale, takže, kou bys ale vlastně doporučil tuhle tu desku? Já bych ji doporučil všem, kteří třeba si dají na gramec Painkiller a po 3 minutách to vypnou, že to znají a že už třeba to mají naposlouchaný. Že třeba objevovat. A že už jako
si řekneš jako jo, dobrý, super, no, ale už jsem to slyšel tisíckrát a to se ti stává taky, ne? Že už třeba si říkal sám, že třeba Burn a tyhle ty desky, které už znáš, že jako máš na to chuť, vidíš ten obal, dáš si to na ten gramec, ale po těch 3-4 minutách si řekneš, no jo, když tohle já všechno to, znám. To jako. Si za špatný příklad, tu desku bych musíš milionkrát, to je geniální. Spíš třeba Number of the Beast nebo British Steel, to jsou ty desky, které už nemusím nikdy v životě slyšet, protože já mám pocit, že kdybych byl ve studiu s nimi. Ale rozumíme si, jo? Ale rozumíme si, takže prostě těmhle těm lidem já bych doporučil, jako vzít si, a hlavně lidem, kteří mají na tu desku čas. To znamená přesně. Neděle odpoledne, kafe, nebo někdy třeba v týdnu večer, 2 hodinky klidu, nalejt si víno, dát si třeba i doutník a prostě si to pustit. A nenechat se vyrušovat, protože ona ta deska fakt jako plyne, ty melodie se tam prolínají. Asi bych nedával obě dvě alba najednou, protože pak už při té druhé desce, nebo při tom druhém CDčku ztrácíš pozornost. To je ono, taky přesně. Poslouchám jako jednu nebo druhou část. Ta druhá je ještě vlastně taková volnější, jo? Že ta první je ještě poměrně dost nabušená, ale ta druhá vlastně až ke konci to zrychlí vlastně titulní písní Nostradamus, ale jinak se to hodně tahne. Ale to je právě to super, že vlastně jakoby ta druhá deska, tu já mám třeba, když mám jako fakt náladu takovou melancholickou, tak tu druhou desku mám ještě mnohem radši. Jo. Jo, že se jako do ní víc ponořím. Jo, jako. Tohle kouzlo těchto já se to řeknu dvojalp, že si to můžeš pěkně rozdělit. Ale třeba i jako, když zmíním předposlední desku, zase když zmíním Metalliku, která klidně mohla udělat jedno cerečko z toho, ono bys to vešlo na to jedno cerečko, ale jak to šikovně rozdělili, tak ty si pustíš buď to nebo to a vlastně ti to přijde jako fajn album. Jo, jasně. Kdyby to bylo jako celek, tak už ke konci říkáš, už by to chtělo zkrátit. Jo, takhle to měli dělat, když tenkrát dělali ty 80-minutové desky všichni. Jo, ale hele, za mě taky, palec nahoru, Nostradamus je dobrá deska. Rok 2014, album Redeemer of Souls. Když jsem mluvil o tom, že Angel jako comeback dobrý, ale že jsem měl pocit, že fakt lidi měli velkou radost jakoby, z toho comebacku Judas Priest, tak já dodnes mám spojený s touhletou deskou. Já nevím proč, ale mně přijde, že jsem tenkrát vnímal absolutně nadšený reakce, že Judas Priest jsou zpátky a že natočili prostě špičkovou, skvělou desku. A že to ještě vrcholilo tím albem, ke který jsem dostane později, jo. Ale u téhle desky prostě vždycky, když slyším ji, nebo vidím její název, nebo ji slyším, tak si říkám, tohle je deska, která těm fanouškům udělala radost. Já sám jsem byl takový, že já jsem tu radost úplně nezdílel, protože na mě to působilo najednou jako takový obyčejnější album Judas Priest. Jo. A mě jsem vždycky zafixovaný, že se mi moc nelíbil zvuk té desky. A před pár dny jsem si to schválně zase pouštěl po čase, jestli se mi ten zvuk bude líbit. A je to zajímavé, já když to pustím, tak si říkám, že ten zvuk se mi fakt nelíbí, ale když už to pak hraje, tak už jako nějakou dobu, tak asi si zvykám. Ale pro mě je to album asi až moc na jistotu tohle. Tak ty si řekl všechno to, co já jsem chtěl říct, to znamená slabý písně, blbej zvuk. No. Jako, za mě ta deska jako je špatně, no. Já ji jako nemám moc rád. Jako, když to vemu v kontextu těch alb, které vlastně vycházely, které už měly za sebou vlastně v této nové éře v úvozovkách, včetně Ripra, tak za mě tahle deska je asi jako nejslabší úplně ze všech, jo. Protože ten zvuk je opravdu teda šílený. Ty kytary jsou fakt jako... Jak jsem tady mluvil o tom, jak kdyby to fakt bylo snímání někde ve sklenici od okurek. Na mě to působí prostě strašně. Na mě to působí chemicky ten zvuk takový. No, jako... je to prostě divný, jo, jako a což ale ten zvuk, to já ještě vždycky dokážu se jako od toho oprostit, víš, třeba, že jo, Send Anger od Metalliky, jako to já neřeším, jako já si na ten zvuk zvyknu, oblíbím si ho a pak to poslouchám, pokud teda ten obsah za to stojí. Ale tady to opravdu mě nedonutilo ani jako mít to rád přes ten zvuk, jo. Protože ty písně, je to teda, řekl bych, konzistenční album než třeba Angel of Retribution. Určitě. Jo, že není jakoby tak roztahaný, že je tam ta koncepce jasná od začátku do konce, prostě jedem. Ale ty písně prostě, třeba tady já bych krátil. Jako jo, tady bych fakt jako řezal, je to strašně dlouhý, těch písní je tam moc. A tady třeba já bych to řezal, jo? Jako, že bych to prostě stáhnul třeba fakt na nějakých 40 minut, 3/4 hodiny a buď teda, a asi bych jako
nějaký písně vyhodil, aby to bylo kratší, aby jich tam nebylo tolik. A nechal bych tam jenom to nejlepší, ale i tak si myslím, že ono jako těžko vybírat něco nejlepšího mezi něčím, co není. Jako prostě, jako že prostě to už třeba Angel of Retribution oproti téhle desce aspoň tam má nějaký záchytný body. Jako kde se prostě můžeš udržet, ale tady na tom albu prostě nemám. Já jsem to nechtěl říct nahlas, protože přece jenom já už jsem, tohle je totiž doba, kdy já jsem přestával Judas tak nějak sledovat, takže já k tomu albu úplně nemám vztah, že bych ho měl nějak extra naposlouchaný, ale chtěl jsem říct nahlas, že já si to vlastně nic nevybavu i po těch letech, jo, ale nemůžu úplně soudit, protože to není deska, kterou bych fakt jako slyšel stokrát, jo. Ale docela mě to překvapuje, co říkáš, protože jsem si myslel, že jsem jediný takový kritičtější k tomuto albu, možná jenom nějaký svůj sociální bublině, protože já jsem opravdu vždycky měl ten pocit, že lidi tuhle desku mají hodně rádi. Teda. Tak možný to je, no, tak jako proč by neměli, že jako, jestli jim to vyhovuje. A zase já si myslím, že zase tady se na nás nese spousta kritiky za Nostradáma třeba, že jo? Jo, nebo tak je to, protože ať chceme nebo ne, tak byť se nám třeba ta deska až úplně nelíbí, tak je to kult, že jo. Prostě jak jsi říkal, je to comebacková deska s Halfordem a to je zase to, jak jsem říkal, že spousta lidí k té muzice přistupuje jakoby se senzací, jo. Prostě, že když je to spojený s něčím, s nějakýma emocema, že jo, Halford se vrátil, Judas Priest vydali novou desku a prostě musí to být super. Chápeš? No, já spíš mám jako pocit, že právě ty první dvě desky, jako kdyby byly přijatý tak nějak jako trošičku s těma rozpakama a od tohohle alba, že ty lidi ty Judas berou, že co natočí vlastně, tak je adorovaný. Jo? Já třeba mám pocit, že poslední tři desky Judas Priest prostě mají fanoušci fakt hodně rádi. Já bych tuhle tu desku, jako mám jí doma, dokonce ve dvou bílistcích. Protože jsem si omylem koupil dvakrát. to je přesně důkaz toho, že vlastně nevím, jestli jsem vlastně nevěděl, jestli tu desku doma mám. Takže vy se krásně dostáváme pointě k tomu, proč jsem si ji koupil dvakrát. Jo? Že prostě jsou desky, o kterých víš, že je doma máš. A tady jsem šel fakt do obchodu, přísahám Bohu a koupil jsem si ji znova. Protože jsem si říkal, tak já si ji koupím. A pak jsem zjistil, že už ji vlastně doma mám, ale že je mi tam k něčemu. Jako, jo? Ale... Takže takhle se to dělá. Demolition máš nejradši z těch comebackových a nemáš, jo. Desku, co máš rád nejmíň, máš dvakrát. Vymění za Demolition. Takže prostě pro mě tahle ta deska, nevím, jak to vnímali tenkrát lidi, jako vím, že se o tom hodně mluvilo. Mluvilo, jako, mám jo, ten pocit takový. Ale jde o to, jestli se o tom třeba jenom mluví, ale jestli si to i ty lidi koupí, no. Jako jestli třeba fakt jako ten zájem o to jako nějaký byl, protože ono samozřejmě je to událost, když Judas Priest vydají desku, ale pak je otázka, jestli jako o to skutečně je zájem. Že jo? Protože třeba jsou desky, které jsou jako zavržené v uvozovkách, když jsme tady zmínili třeba Sen od Metallica, přitom ty prodejní čísla jsou úplně gigantické. Jako jo. No, tak jako... Tak Metallica už je v pozici, která kdyby vydala cokoliv. Vždycky, no dobře, jo. Ale ta deska Sen Anger se prodávala hodně dobře líp než jakýkoliv jiný alba od nich. Jo. No takže protože... o to jde. Jo, že prostě my se tady bavíme někde v nějaký té naší bublině těch jo. rockerů, těch prostě, že je to, jak je to špatný album a přitom ty prodejní čísla prostě, no ne, jako, tak že jako si jdou svojí já... cestou, svým životem. Že jo. Zrovna Sen Anger je totiž deska, která je pro mě to, kdy mě to zastihlo prostě fakt jako v nějaký tý pubertě a tak. A já vím, že ty lidi prostě v mým věku jí milovali a nejvíc jí milovali od té Metallica. Prostě to, člověk to opravdu musí brát úplně jinak, v jaký době vyrůstá. No, no ale takhle jo. To funguje i obráceně, jo? Že my se tady můžeme bavit o albu, který si myslíme, že lidi prostě vnímali Bůh jak. A pak se zjistí, že největší prodejní čísla jsem udělal já, když jsem si koupil dvě. Hele, ale jako s tím přijetím té desky jsem asi nekecel, protože koukám právě na Wikipedii a tady na ty recenze a všude to má jako 4 z 5 a 8 z 10 a já si pamatuju, že ta deska byla přijatá dobře, doufám, si pamatuju dobře, napište vy do komentářů, protože... tam přidej i naše recenze, ať to jako zase zprůměruje. Jo, ale prostě mám to takhle zafixovaný, možná zase jde fakt o nějakou sociální bublinu, protože vím, že lidi, co znám, co poslouchají Judas, tak měli radost téhle desky, tak určitě napište vy, jestli jste měli radost nebo ne. No, my se teďka přesuneme k albu, u kterého si docela troufám říct, že tu radost opravdu měli.
rok 2018 a album Firepower. Když jsem říkal, že tu radost fanoušci měli, možná mají dodnes, tak já jsem dokonce slyšel kolikrát na nějaký koncert, když to byla aktuální deska, mi říkali, čuras, natočili druhý Painkiller. To si teda nemyslím. Právě, to mě tenkrát strašně odradilo, že každý ňouma prostě tohle to začal říkat. Jako jo. Taky jsi to slyšel, jo, s tím Painkillerem. Každá recenze, prostě, jako každý, kdo nevěděl, co napsat, tak prostě tuhle tu blbost jako pustil do světa. Jo. A to mě tenkrát strašně odradilo, že mě to, tady právě se přiznám, že jsem měl ten předsudek. Hmm. Že jsem si říkal, tyjo, co to jako melou, to vůbec jako neto. A už jsem k ní jakoby zaujal takový postoj, že to prostě nemůže být tak dobrý, jako víš. Hmm. Že a byl správný ten postoj? Trošku jsem jí ignoroval, tu desku. Já jsem si ji pak oblíbil po čase, teda když jako jsem se od tohle všeho odpoutal, když trošku utichla ta vášeň přehnaná kolem toho. A udělal jsem si na to jako čas a takovej normální střízlivý pohled bez toho předsudku. A pak se mi líbila, jako jo. Nemyslím si, že je to druhý Painkiller. Ale je to teda deska, která je výborná a naopak, jak jsme se bavili u předchozí, vlastně, tak že bych krátil a že bych vyhazoval písně, tak tady vůbec nic, tady je jich prostě 14, tuším, nebo kolik. A nevyhodil bych ani jednu. Jako prostě je to geniální od začátku do konce. Jako jo, prostě. Ale hlavně, co jsem chtěl zmínit, je, že prostě Judas Priest prospěl hlavně producent Andy Snap, který si myslím, že ze všech těch kapel, který dělá Accept, Saxon a všechny tyhle, prostě patří Judas. Hmm. Protože oni všechny ty kapely mají stejný zvuk, že on dělá prostě stejný zvuk. Když si prostě pustíš Accept nebo Saxon, tak vlastně i Judas, tak je to jak jedna kapela, prostě zvukově. Ale myslím si, že ten zvuk patří prostě k Judas Priest, protože jim svědčí. Oni to prostě umí tak skvěle udělat, tak skvěle zahrát, že prostě už jenom vlastně ta první píseň, když to nastoupí, ty kytary, a tady se zase vracíme k tomu, o čem jsem mluvil, že vlastně nevím, do jaký míry ještě tady jako fungoval Glenn Tipton, ještě asi pravděpodobně třeba něco nahrával, určitě skládal, ale že prostě jako mi to tady nechybí, jo? Že jako prostě to kytarový duo, kdy Andy vlastně taky tam fungoval, tak ten zvuk prostě všechno, ty skladby, ty písně prostě udělaný sola, jo, to je už jenom v tom Firepower hned ta první vyhrávka. To prostě to je něco neskutečného. A myslím si, že vzhledem k tomu následujícímu albu, který vyšlo letos, kdy vlastně už nevěřím tomu, že tam Glenn Tipton něco ještě jako točil nebo dělal, možná nějaký prostě, aby mohl být daný jakoby na kreditu. Ale myslím si, že možná něco složil nebo tak, ale myslím si, že už je to jako plně v režii Richieho a Andyho. Tak právě si myslím, že tady se ukazuje, že vlastně oni to chytili správně, že pochopili tu podstatu Judas Priest a že dokážou vlastně i moderněji dneska, protože nikdo nechce, aby ty kytary zněly jako z 80. let, jo? Že už tam třeba není tolik vyhrávek a tolik nadvojených sol, ale prostě pochopili tu podstatu Judas Priest a krásně to hrne a tlačí a přenesli vlastně tu kapelu do toho nového milénia, do toho nového tisíciletí teďkom vlastně. Jo? A proto ta nová deska zní prostě úplně luxusně a svěže, je to vlastně sestra týhle desky Firepower, která vyšla v 2018, jsou to vlastně úplně naprosto shodný alba. A myslím si, že právě tady se to ukazuje, že všechno to do sebe zapadlo a že to je prostě skvělý. No, no my jsme zapomněli vlastně u té předešlé desky říct, že už se začínala drolit vlastně klasická sestava Judas Priest. To no tam už vlastně tam už nebyl, jako, že jo, Downing, ten odešel 2011. No, a ono, já už jsem zmínil o tom videu předtím, jo? Protože když se řekne Judas, každý si představí Roba Halforda, ale ty kytaristi byli naprosto zásadní pro tu kapelu. A na hradě takovýhle kytarista, aby to fungovalo, není podle mě vůbec snadný, ale u těch Judas Priest mám pořád tak nějak pocit, že se to povedlo, ale samozřejmě znám zlý jazyky, kteří tvrdí, že už to dneska jsou Judas Priest, ale solový Halford, což jako... Což není pravda, protože solový Halford jako nedosahuje těch kvalit, které dosahují alba. No, to se můžeme hádat, Resurrection je dobrý. Nebudeme se hádat, to nemusíme, ale jako to se nedá prostě vůbec srovnat jako s tímhletím. No. A řekl jsi to hezky, já ten pocit z toho mám, že já tam cítím tu úctu k těm kořenům, těm kytaristům,
Ale nemám z toho úplně pocit, že by to měl nějaký revival, víš, jako těch kytaristů za každou. Já si právě myslím, stejný. Že vlastně tahle ta dvojice kytarová mnohem víc jakoby funguje nebo přináší nosnější nápady v rámci Judas, než třeba právě Downing se svými KK Proud. Co si budeme povídat, jsou mladší, taky no. No, ale i tak prostě, jako jo, že Downingovi možná chybí, jako. Typ, jo, že prostě, i když on jako toho skládal poměrně dost, jo, anebo už prostě nemá ten tah na branku, nebo je vyčpělej, nevím, ale prostě třeba ty nápady na těch dvou, a to druhý album je vůbec jako ještě horší, jo, jako než to první, jo, že ta první deska vlastně, kterou vydali, KK Price, tak ještě byla jako, bych řekl relativně, jako, že si řekl, no tak uvidíme, no, ale ta druhá prostě to už jako za mě propad ještě o level dolů, jo. Naopak Judas Priest, jestli si prostě neudrželi tu hladinu Firepower, tak ji ještě třeba i překonali, jo? Protože ta deska Invisible Sheet prostě je... No ale dobře, tak jako dostaneme se na začátek téhle kapitoly, když lidi říkali, je to druhý Painkiller? Ne, to ne, to ne. To ani nemůže, jako ten Painkiller prostě vyšel v určitý době, tam byl obrovský hlad po téhle muzice, že jo, byla nejsilnější generace metalová jakoby v té době, jo, která tu desku prostě vytáhla někam nahoru, a ono jako když to prostě posloucháš, tak zasazen do kontextu té doby, dneska už takovou desku prostě udělat nemůžeš. Jasně. Jo, jako ani ta základna metalových fanoušků taková není, a hlavně ten metal dneska už je trošku jiný. Když si třeba vemeš Iron Maiden, že jo, ty taky hrajou prostě jinak než v těch 90. letech. Prostě dneska už ta metalová podstata je posazená někam jinam, a já si právě myslím, a to se vlastně vracíme k těm kytaristům, že možná, že to nakonec je dobře, že to dělají tyhle ty kluci mladí, jo. Že prostě to zní takhle, jak to zní. No vzhledem k tomu, jak je přijatý album Firepower, i novinka, ke který se dostaneme hned, tak asi to dělají dobře. Hele, já si myslím, že je to album, možná i proč jsou ty lidi z toho tak paf, je to, že on je hrozně energický, a na to, jak je to stará kapela, tak prostě je to fakt svěží, zní to skvěle. Víš co, na Painkiller jsou vlastně, je tam výhoda toho, že tam je 10 věcí. Jo? Kdybychom opravdu teda se měli bavit o tom, že Firepower je druhý Painkiller, tak by museli opravdu i 4 písně pryč. No a jsme u toho, já říkám pořád, jo. Kdyby se to dělalo všechno po staru. Že prostě by museli 4 písně pryč, asi bych možná věděl, který. I když mě tam jako nevadí, já si je poslechnu rád, ale pokud bychom teda měli jako docílit toho, aby jsme to album vnímali jako Painkiller, tak by muselo dojít nějaký redukci. A pak by možná se dalo mluvit o tom, že... Ale zní prostě jinak. Jo? Ty kytary jsou jako jiný. Hele, já si třeba osobně myslím, když jsi zmínil Iron Maiden, jak pořád jako některý lidi říkají, jak už je to utahaný, nudný, dlouhý ty desky. A to je ono. Oni kdyby z toho dvojalba udělali prostě jedno album, jo? Zkrátili to, možná by to taky vyznělo všechno jinak. To je otázka, jestli je to dobře nebo ne, protože jako prostě... Tam jde o to, že to je jako Harrisova záležitost, že on prostě miluje tyhle epické věci, epické songy, a vlastně dá se říct, že zblbnul Bruce Dickinsona do toho, a no. Že oni to dělají rádi takhle. A já teda musím říct, že když na tu jejich hru přistoupíš, tak je to naprosto v pořádku. Jo, jako... ale pak ti vyjde solový Bruce... A prostě, já nevím, ta deska, jak je dlouhá, ale ne zdaleka tak jako ty Maideni, ale tam mám pocit, je to odsejpá všechno. Ano, jo. Ale třeba zase se dostáváme k tomu, že třeba ty desky, jo, když jsme se bavili, jak jsou rozděleny na dvě CDčka, tak prostě, když si pustíš jedno nebo druhý, tak to funguje. No, prostě já to tak dělám. V případě Iron Maiden 3 vinily, takže no, já na 3 večery máte vystaráno. Já to mám právě na CD, takže vždycky vlastně poslouchám jakoby jedno nebo druhý CD. A oni to mají vlastně rozdělený, když to vemu, takže jo, Book jasný, poslední jsem si už taky, pak... No jsou jediný dvůj cerečka, ne? No, ta není vlastně... No, jsou všechno už samostatný cerečka, no. Ale jsou dlouhý teda jak prase, no. Jo, no, ta Mater, to je deska, která, já jim mám nejradši, z těch comebackových, a ta si to říká... O 3 songy zkrátit, bylo by to luxusní klasický album Iron Maiden, ale ona je dobrá celkově. Kdyby si se chtěl vyrovnávat těm deskám z 80. let, ale ty nechceš, chápeš, takže to je to samý s tím letím. Jo, my nepotřebujeme druhý Painkiller, jako.
Jo, nám stačí originál, že jo. No, takže ale, jako, ale kdyby si chtěl, jakoby, protože dneska už stejně není ani ta kupní síla, která by, ty by si v rámci produkce nebo firmy prostě chtěl udělat druhý Painkiller, sestřihal bys to tohle, ale vlastně by si s ničemu nepomohl. Ty prodejní čísla by byly furt stejný. Jako nestouply by prodeje kvůli tomu, že si se snažil připodobnit desce z 90. let. No, jako takhle. Já osobně zastávám názor, že pokud ty kapely, muzikanti se snaží vrátit k něčemu starému a napodobit to, tak je to prostě blbost, protože seš někde jinde, doba se mění a prostě co si budeme jako povídat? Oni vlastně, tady by spíš se jednalo ne jako obsahově, ale spíš jako pragmaticky z hlediska třeba firmy a prodejnosti, že by jako se chtěli připodobnit v tom smyslu, že aby to mělo 45 minut, aby tam bylo 10 písní a tak dál. A nazval bys ale to Painkiller 2. Můžeš, ale stejně prostě by to nebylo, jako víš, že by ten výsledek nebyl stejný nebo lepší, než když tam ty 4 písně prostě necháš. Já to tam úplně vidím. Painkiller The Return. Tak to bych se nekoupil. To je vlastně nevražda. Ale hele, to bych hned prostě věděl, tak to nechci. Jako. Hele, tak jo, dostaneme se k poslednímu albu. Rok 2024 a album Invisible Shield. No, tady, co musím říct, tak jedné věci. Já když jsem si šel první single z toho, teď už nevím, jaká to byla skladba. Tak. Tak jsem si říkal, tyjo, jako je to parní válec. Přišlo mi to možná ještě víc než jako Firepower. Ale a já jsem z toho měl takový nepříjemný pocit, že prostě už je to až moc jako fakt vyumělkovaný, aby to bylo až takhle energický. A jestli mi rozumíš, prostě jako cítil jsem z toho až moc tu snahu. Když jsem si tu desku pustil, tak jsem to slyšel z celý desky. Říkal jsem si ještě druhá věc. Rob Halford tam zpívá až moc dobře, to nic proti Robovi. Jo, ale já jsem hodně takový, dneska ty moderní technologie mě znervozňují, co všechno umí. Ale ty jsi na mě měl dobrý vliv, protože když jsme se o tom tenkrát bavili, tak ty jsi mi řekl, kašli na to, neber nám tu radost. Jo. A zkus se o to oprostit. A já když se o to oprostím, tak jsem vlastně dostal výborný heavy metalový album roku 2024, u kterého mám pocit, že opět musí fanouškům dělat hroznou radost. A mně se možná skoro líbí víc než Firepower, nevím. Jak ty jsi možná řekl, že to jsou takový sourozenci? Jsou, já taky cítím zvukově všechno, že jo. A mně právě ten zvuk přijde maličko rozdílnej, ale co se týká nasazení a toho všeho, tak mi přijde, že to fakt jede v té linii a že vlastně je to deska za... Já nejsem úplně takový ten hrozně skalní fanoušek Judas, který by strašně čekal na každou novou desku, ale kdybych jim byl, tak asi jsem hodně nadšený. Tady je super, že je tam vlastně jenom 11 písní. Já teda mám i album s těma třema bonusama navíc, ale ty jsou opravdu navíc. A to je to, o čem jsme se bavili, co vlastně je na Firepower. Že tam jako ono těch 14 písní už je docela jako dost velká nálož. Jakoby, jo, že když jakákoliv deska, jo, když jsou to písně třeba z heavy metalového ranku, kdy to fakt jako drtí a je to každá píseň 5 minut, tak ono fakt jako ta hodina už jako poměrně dost. Jo. A tady je výhoda, že opravdu je tam 11 songů. A když si to poslechneš a skončíš tím 11., tak máš přesně to, co si potřeboval dostat. Aby, že je tam přesně ta hranice, kdy jako si řekneš, že je to super, je to parádní. No. Jo, a máš chuť si to pustit třeba znova. Ale když jsou tam ty tři písně navíc, které třeba já si pak jako taky doposlouchávám, tak už se jako přistihávám, že už tam mám potom tendenci, jako že to trošku klesá dolů, protože se to rozmělňuje. Jako ten zážitek, ten pocit z toho poslechu toho alba po těch 11 písních se těma třema bonusama prostě rozmělňuje. Víš, jako že už pak jako nemám takový ten pocit, takže je správný, je dobře, že udělali prostě album o 11 písních plus jakoby bonusy. A já pokud můžu, tak si to dávám bez těch bonusů, ty bonusy si dávám jenom, když mám jako chuť. Když fakt jako se cítím na to, ale jakmile jako už při té 11. písni cítím, že je to fakt jako akorát a že si vlastně nechci brát ten zážitek, protože jakmile si poslechnu ještě dalších 15 minut, tak už prostě, víš, mi to sráží tu kvalitu toho poslechu, jestli mi rozumíš. Rozumím. Takže si to nechci nechat vzít, jakoby, jo, že po těch 11 písních to stopnu a je to akorát. Jo. Takže bonusy OK,
To je to samé třeba jako u 13, u Sabatu, že jo? Celou dobu na to myslím. Přesně, jo, protože že... když si pustíš 13, tak ten bonusový druhý disk, pokud máte tu dvojdiskovou verzi, tak si říkáš, ty songy jsou dobrý, protože jsou vlastně jako bonus. Mm-hmm. Ale ta deska... Ne, už by to bylo dlouhý. Už by to bylo dlouhý. Už by to rozmělnilo, vlastně ta deska je dobře udělaná produkčně. Jakoby... Ano, ty se prostě tím poslechem jo? A u jakýhokoliv alba dostaneš do nějaký fáze, kdy vlastně máš jakoby ten pík, tu radost z toho, že máš pocit, že je to fakt výborný jo, album. Jo, jo. A v ten daný okamžik máš ještě tak možná jednu, dvě písně, aby to jako skončilo. Jo. A když se to prostě přetáhne a jede to dál, tak už vlastně ty jako fanoušek to nechceš vypnout, říkáš, tak to doposlouchám. A už se vlastně k tomu nutíš a tím vlastně si zakořenuješ takový jakoby pocit, že to album... se ti nelíbilo, nebo že z něho neměl takový ten hezký pocit z toho poslechu. Jako, naprosto ti rozumím a v tom zase, a já myslím, že bychom se o to jenom bavili, v tom je výhoda těch vinylů opravdu, že tyhle ty dlouhé desky jsou rozdělené na ty dvě LPčka a že člověk přece jenom si pustí, nemusí se pustit celý a rozdělíš si to. Takže jo, ale tu éru z těch CDček, já to zmiňuji pořád, protože prostě já měl pocit, že tenkrát ty kapely měly pocit, že to musí narvat do poslední sekundy. Jo, a ne, vždycky to prostě bylo dobře. Prostě když si vezmeš klasické desky, tak Slayer tyjo, stačilo, že byly pod půl hodinou a taky kdyby ta deska měla 50 minut, jak by to takováhle jako klasika nebyla. Jo. No tak jako tam to bylo dané taky tím žánrem, že jasně, oni prostě jasně. Nemohli hodinu bušit no. Tohleto, jako víš, do někoho, no. To prostě nedáš. Jako, jo, to je... Ale tady šlo spíš o to, že já ani nevím, proč to tenkrát dělali, že oni měli pocit, že... To CDčko, když má teda kapacitu těch 75 nebo 80 minut později, že prostě to musí být využitý do posledního no, místa. No, a já jsem měl z toho pocit, že když už jsou to velký kapely, já třeba ten pocit mám u těch Iron Maiden, tak prostě, že si říkají, že už těm fanouškům mají nějaký závazek a že jim nedají jedno 45 minutový album. Oni dřív se vlastně jako točili desky, kterým byly i dlouhý, ale oni to museli zredukovat, protože jim řekli, máme 45 minut na vinyl, musíte prostě vyjádřit, protože ty písně se pak objevily v reedicích na CDčkách, no, vycházely jako singly, takže oni je točili. Ale ten vinyl vlastně jim nedovolil ty skladby umisťovat, kdežto potom už vlastně s tím takovýhle problém neměli, takže tam nechali všechno. Jo, jakože... No ale vem si to, kolikrát... Ty singly, když já to teda nesnáším, jako reedice, na kterých jsou daný potom bonusy, jo, ty singly a tak. No to. Jo, ale když už to tam teda je, tak kolikrát fakt slyšíš, jak by to vlastně to album trošku zničilo, kdyby to tam ty songy byly navíc, protože těch 45 je nejlepší hrací. Ono je to třeba vidět u reedice Number of the Beast, že jo, na CDčku, kde byla přidaná píseň, která původně byla vyhozená. Total Eclipse? No a je jo. Vlastně zasazená do konceptu alba. A vůbec tam, to nefunguje. Je tam rušivá jo. Vlastně a je tam prostě navíc. No. Souhlas. A to samý první album Sanctuary, což OK, jako nějaký jako single dobrý, ale Vízenčka vždycky na tom vadila, a pak jsem zjistil, že to mám jenom já na tom remasteru, no. Na ty původní verzi to není vůbec. No, takže ono jako v tomhletom smyslu jako fakt poděkujem těm dramaturgům za 35-minutový desky. Ale jako. Oni, jako, co si mám povídat, ty producenti moc dobře věděli asi, co dělají tenkrát. Jo, já chápu, že když jsi megaloman, a řekneš si, že jsem genius, který vytvoří 80 milionů geniální hudby, tak ti to asi jen tak nikdo nevymluví, ale pajští před tenhle člověka půlku ti vyháže, kolikrát to fakt asi dobře. No. Jo, a u těch Judas právě ta poslední deska, ona mi fakt jako hezky frčí od začátku do konce, že právě, nemám no. Pocit toho, co ty říkáš, že by tam bylo něco navíc. Jako, Drive by Fire je trošku píseň, která to zase tam jakoby přeruší tu nit a trošku nastolí jinou atmosféru v té desce, která už pomalu doplyne do konce, ale není to tak, jako že by to tam rozbila nebo tak. Ona tam má přesně svůj jako účel, že vlastně zlomí, jako když prostě vyřadíš a dojíždíš do cíle už prostě, jako, jo? Že to tam zlomí a už tam pěkně to doplyne do té 11. písně a konec. Jo? Jakože, a pak právě, jak říkám, ty bonusy já si buď je dávám samostatně, a nebo když mám opravdu náladu a nedělám úplně jako soustředěný poslech, tak si je nechám dohrát. Protože mě to jako, ale když mám soustředěný poslech, tak opravdu cítím u té 11. písně, že už mám dost jako, a že takhle je to přesně tak akorát, abych skončil. Hele, a
Máš teda radši Firepower než tu novinku, nebo to bereš tak nějak jako na stejný? Já ještě nedokážu říct. Ono jako... ještě to chce odstup větší, viď? Taky. Ale mám pocit, že se to jako obrací, jo? Že nejdřív jsem si myslel, že Firepower jako je lepší než novinka a teď prostě mám pocit, že už je to vyrovnaný a lehce převažuje Invisible Shield, jakože že ji snad budu mít asi radši, že mi přijde taková právě vyrovnanější, ale je to asi dan tím, jak se tady o tom bavíme, že je tam méně písní, je to koncepčně prostě líp uchopitelný na poslech, jo? Že u toho Firepower je to takový, že neříkám, že ty písně jsou špatný, ale jsou tam určitý okamžiky, kdy to prostě takhle jakoby, víš, že to jakoby trošku kolísá, že mám vždycky pocit, že je to v objednu píseň, jako, že jsou tam prostě vždycky jedna dobrá, jedna jakoby horší, ne špatná, ale to. Takže že jako ta nová deska mi přijde trošku taková vyrovnanější, jo? Že se líp poslouchá. No, já musím říct, že já mám každopádně z těch novodobých Judas Priest radost z toho hlediska, že prostě je to velmi stará kapela, ale pořád je relevantní, pořád má smysl, aby hrála v této době. Protože jsou samozřejmě kapely, které žijou jenom z té podstaty, z toho starého, ale to Judas podle mě rozhodně nejsou. Hlavně opravdu musíme znova zmínit ten zvuk, jo? Protože to, co pro ně ten Andy dělá, tak to je neuvěřitelný. A jak říkám, je to stejný zvuk, jako dělá všem kapelám, který u někdy točili, ale prostě je to zvuk Judas Priest, který si ty ostatní kapely půjčujou. Protože k ním, prostě k těm Judas patří. Jo? Jako když to srovnám s předchozími alby, právě s Redeemer of Souls, tak prostě ten zvuk vlastně povýšil ten prožitek a ty skladby samotný o dalších, já nechci říkat 50%, ale třeba to tak může i být. Jo. Protože třeba, nevím, nejsem si jistý, ale kdyby se deska přemíchala nebo přehrála Redeemer of Souls právě s tímhletím zvukem, třeba bych ji taky měl rád. Víš, jakože prostě ten nástup Firepower, kytara bicí, jo, prostě to, jak to krásně šlape, tak to už tě prostě vtáhne, no, jako, takže si myslím, že tady opravdu ten zvuk má obrovskou roli na tom, že to prostě takhle je, no, že ty písně třeba sami o sobě, kdyby byly na Redeemer, tak třeba by nefungovaly tak, jako fungují teď. Jo. A to je právě celá ta chemie těch desek, tam musí sednout mnoho věcí do sebe. Hele, ale ještě takhle závěrem, ty jsi fanoušek Saxon, že jo? A já třeba novodobý Saxon nemám úplně najetý. Když srovnáš Judas s novodobými Saxon, protože já slýchám od fanoušků, že Saxon jsou taky ve formě poměrně dlouho. Tak Saxon byla vždycky Bčková kapela. Jako, rozumím, jako, jo, to ale... To se nemůžou vůbec s nima rovnat, jo? Jako samozřejmě by Ford to nedokázal nikdy pochopit, dokonce si několikrát stěžoval, že nechápe, jak můžou být Saxon tam, kde jsou, když byli na stejný startovní čáře jako Iron Maiden a Judas Priest, v podstatě furt je to takový jakoby v vozovkách uplakánek v tomhle smyslu, ale prostě oni tam nemají to něco. Prostě tam není. Jako můžou mít zvuk, jaký chtějí. Mají super desky, jo. Salibal of Rock, Dax of War, prostě hlavně ty 90. leta třeba já miluju, protože i zvukově to bylo super, Forever Free. Jo, to jsou všechno jako, no pak už, jako když to pak přišlo do toho milénia, tak už mě to zase trošku jako zklamalo, protože už to začalo být zase takový stejný, jako jo. Ale ten nástup, Saliba of Rock, jo, prostě, tak to bylo parádní, tam mají výborné skladby, ale vždycky to byla taková jako, něco jim tam jako chybělo, no, jo, že to nebylo vždycky jako, a na těch nových albech, jako třeba ty poslední album je super, jako jo. Třeba, jo. Ale je to taková deska, kterou si jako poslechneš a není to třeba jako takový ten pocit z těch Judas, jako že tu desku chceš mít doma za každou cenu a tak. A ty jsi vůbec obecně definoval můj vztah Saxon, že prostě ta kapela, a já jí mám k ní úctu, ale vlastně nikdy jsem tam necítil to víc, jako u těch Maidenů a Judas. Já jsem je třeba miloval, jeden čas jsem je fakt strašně miloval. To jsem fakt žral album Destiny, jako protože tou atmosférou, jo, mě strašně pohltilo. Jo, a vůbec celkově, já teda nemám moc rád Crusader právě kvůli zvuku, jo, že to mi jako
já vím, že je to modla pro spoustu fanoušků, ale jenom kvůli té titulní písni, protože ta je skvělá, ten obsah jako jinak je takový jako docela nic moc, to ty Alba, Rock the Nation a ty další, ty byly prostě lepší. Ale jako měl jsem je rád i z této pozice z těch 80. let, ale nikdy tam prostě neměli jakoby, jak říkám, no, jako, že by si se z toho posadil na prdel, jako za každou cenu, víš, jako, jo, že v kontextu určitý doby jako se svezli vždycky na nějaký té vlně toho zájmu. Ale já teda mám Saxony nejradši rád v těch 90. letech. No. Doch Sobor. Unless the Beast je prostě, to je, a tam je právě podobný zvuk na této desce, vlastně Judas, tím posledním, co dělá Andy. Jakože sice samozřejmě ne tak mohutnej, ale taky takový ten krásný, prostě rozcinkaný, že tam jim to slušelo, těm Saxonům. Jako zase ty Saxon je docela fajn, že ty kapely, co se hledali, od toho heavy metalu zkoušeli co jiného, tak ty do toho bušili v 90. prostě tradičně. Jo, tak ty jeli furt stejně, no, ale taky měli svůj pomníček, že jo, právě Destiny, jako jo, je deska, jo. Která... Ale zase si myslím, jak oni byli nekompromisní v těch 90, že točili ty desky docela konzistentně tak dobrý. Tak Sofor je prostě jo, deska. No. A i zvukově, jo, takže... To bylo výborný prostě. Takže si myslím, že oni i dobře přežili právě do toho takového jakého metalového kamenu. Já si právě myslím, že třeba Dogs of War od Saxonu je takovej jejich painkiller jakoby v vozovkách, jo. Protože třeba to je fakt jako deska, kterou já můžu od začátku do konce, od první noty, ten zvuk mi sedí, jo. Ten titulní song to je. No jasný, ale všechno, jo, prostě tam není slabá píseň, krásných 10 písní, jo, 40 minut, prostě super, zvuk parádní, jako to za mě je prostě nejlepší album Saxon, jako jo. No, hele, my se někdy k těm Saxon velmi se dostal, protože vy píšete, ať uděláme Saxon, takže já si myslím, aha, že, tak proto. Že tě to skoro jako čeká a to už si velmi se dá snad na tři části. My jsme říkali, že tady nás dneska čeká 7 desek a že to bude mít půl hodiny. Tak oni jsou blázní produktivní, no, oni točí jednu desku za druhou. No. Je to tak, no ale tak, hele, mě, jako já fakt mám úctu k těm starým dinosaurům, co jsou schopní točit. Jo, tak oni jsou výborní, akorát... by právě taky potřebovali nějaký jako autocenzuru, nějakou vnitřní, že by nemuseli jako točit tolik desek, víš, jakože prostě ono se najde spousta výborných písní a to je třeba možná taky ten problém, jo? Že my jsme tady řešili ty Saxony v tomhle smyslu, že třeba kdyby točili ty desky třeba po 5 letech a snažili se vybrat opravdu ty nejlepší kousky, tak ono, když ty desky dáš dohromady a z těch tří prostě by si jednu udělal fakt jako super, jo? Ale tím, jak točí hodně poměrně dost, tak tam mají dost vaty, no. Hele, já znám lidi, co mi říkají, kam se na ně hrabou dneska Iron Maiden a Judas Priest, jako to je všechno subjektivní, no. Je to tak? Hele, já ti moc děkuju a děkujeme vám, že jste se dívali, já jsem opravdu zvědavý na vaše komentáře na tu dvojku, protože co se týká první části, tak to je tak nějak jako jasný, Britney, Steve, Painkiller, to jsou prostě slavné klasiky, kde se asi hodně lidí shodne. Ale třeba tady si opravdu vůbec nejsem jistý, co lidi mají radši. Takhle, já předpokládám, že ty dvě poslední desky asi z těch comebackových ale budou nebo comebackových po Painkilleru budou nejoblíbenější, ale třeba se pletu a jsem opravdu moc zvědavý na vaše názory. Tak jo, mějte se. A pokud tam někdo napíše, že nesnáší Demolition, tak mi ho dejte, jo. Přesně. Vymění za to, co máš dvakrát. Mějte se hezky. Čau.